Vladimír Mečiar se nedomnívá, že včerejší jednání představitelů parlamentních stran v Bratislavě přispěje ke zprůchodnění návrhu zákona o zániku Československé federace. Světové agentury si dnes všímají skutečnosti, že na pohřbu Alexandra Dubčeka nepromluvil žádný český politik. K plánovanému rozpuštění Občanské demokratické unie se dnes v pořadu Co týden dal vyjádřil Ivan Mikloš. Prudké boje byly dnes hlášeny z mnoha míst Bosny a Hercegoviny. Za velmi konstruktivní označil egyptský prezident Mubarak své setkání s izraelským ministrem zahraničí Šimonem Perezem. Dobrý večer. Ve včerejším deníku jsme vás stručně informovali o schůzce představitelů parlamentních stran, která včera večer proběhla v bratislavském hotelu Bórik. Dnes se k tomuto jednání znovu vracíme s podrobnějšími informacemi. Jednání předsedů parlamentních stran a vrcholných představitelů obou národních rad i federálního shromáždění v hotelu Bórik mělo odpovědět na jednu zásadní otázku. Co dál s horkým bramborem v podobě zákona o dělení federace? My se musíme domluvit s panem Gašparovičem, jestli budou zasedat obě národní rady nad tím problémem, aby se vyjádřili k zákonu o zániku federace, anebo ne. To je náš problém. Prakticky všichni přítomní se shodovali v tom, že projednávání zákona v národních radách má smysl jen tehdy, pokud se sejdou obě, nejlépe zároveň, a pokud přijmou shodné nebo velmi podobné závěry. Problém ale spočívá v tom, že dosud ne všechny strany takovýto postup podporovaly. V sázce je v současnosti skutečně mnoho. Myslím si, že to, čo je v pozadí, o čom sa nehovorí, je predovšetkým tá hra na Čierneho Petra. Ani jedna strana nechce byť tá, ktorá by jednostranne vystúpila z federácie a vystavila sa riziku, že by druhá republika bola univerzálnym dedičom federácie. Po tříhodinovém jednání se přítomní předsedové politických stran dohodli, že navrhnou svým poslancům v národních radách, aby projednali usnesení, které by doporučilo další jednání o zániku ČSFR ve federálním shromáždění. Toto usnesení budou obě národní rady projednávat v úterý a s ohledem na to, že k jeho přijetí stačí prostá většina hlasů, neměly by nastat problémy. Ve středu pak začne rozprava o zmíněném ústavním zákoně ve federálním shromáždění. Je reálná nádej, že projde. Podle informací, které jsme však zatím dostali, opozice trvá na myšlence referenda. To ano. Ale nie všetci z opozície, čiže na 3/5 by stačilo, aj keby niektorá časť opozície naďalej trvala na referende. Tento optimizmus ale nezdílí napríklad predseda slovenskej vlády Vladimír Mečiar, ktorý mi na otázku, zda si myslí, že po dnešním jednání bude zákon ve federálnym schromáždení prúchodnejší, odpoviedel. Ani ne, chybí politická vúle. On si myslí, že nie, a ja si myslím, že hej, čas ukáže. Přesto se ale zdá, že bratislavské jednání příliš úspěchů nepřineslo. Národní rady břemeno rozhodování nepřevezmou a onen horký brambor zůstane nadále v rukou federálního shromáždění. Ale především, jak se zdá, opozice neustoupila od myšlenky referenda a tudíž je přijetí zákona federálním shromážděním přinejmenším nejisté. Podle slov některých politiků se na bratislavské schůzce jednalo také o přechodu poslanců federálního shromáždění do národních rad. Minulý dnek jsme v našich relacích hovořili o názorech českých politiků na tuto transformaci. Když nová slovenská ústava nepočítá s vytvořením Senátu, měl by být podle místopředsedy federálního shromáždění Josefa Stanka z SDL ustaven po vzniku slovenského státu nový zákonodárný sbor, do kterého by bylo možné včlenit i poslance federálního shromáždění. Tento názor nepřímo podpořil i předseda sněmovny lidu Roman Zelenaj z HZDS. Předseda Slovenské národní strany Josef Prokeš řekl, že činnost poslanců federálního shromáždění nekončí, ale že by jejich zkušenosti měly být využity na jiných politických nebo diplomatických postech. My jsme řekli, že ten zákon o zániku federace, že by měl být projednán národními radami, protože když to pomůže věci, myslím si, že to domluvené, odsouhlasené projednání, že je velmi správné, že je důležité. A v té souvislosti jsme taky řekli, že ta transformace poslanců z federálního shromáždění do zákonodárných sborů musí být upravena zákony
národních rad, měla by být upravena zákony národních rad. Já myslím, že toto je velmi důležité, klíčové stanovisko, protože to žádným způsobem nespochybňuje legitimitu České národní rady. Možná, že na Slovensku bude trošku jiná situace. Samozřejmě taky nespochybňuje se legitimita Slovenské národní rady, ale v tom konkrétním řešení této otázky. Skutečnost, že při oficiálním rozloučení s Alexandrem Dubčekem nevyslovil žádný z českých politiků slova uznání, zanechává hořkou příchuť. Píše dnes německá agentura DPA. Cituje slova předsedy rakouského parlamentu o tom, že smrt velkého Čechoslováka Dubčeka má krátce před pohřbem společného státu Čechů a Slováků symbolický charakter. Na závěr DPA připomíná, že český premiér Václav Klaus se bratislavského obřadu nezúčastnil. Předseda federálního shromáždění Milan Kováč dnes řekl, že česká strana odmítla nabídku, aby některý z jejich státníků promluvil na včerejším oficiálním rozloučení s Alexandrem Dubčekem. Jak z jeho slov vyplynulo, původně se počítalo s tím, že vystoupí předseda České národní rady Milan Uhde. Ten se ale k této otázce odmítl Československé tiskové kanceláři vyjádřit. Posledná rozlúčka s Alexandrom Dubčekom, účast na sympóziu História a politika, stretnutie s predsedami politických strán SDL a KDH, ako aj so zástupcami Trnavskej univerzity. To boli hlavné body programu Václava Havla počas jeho víkendovej návštevy Bratislavy. Stretnutie so slovenským premiérom sa podľa jeho slov nekonalo z dôvodu zaneprázdnenosti Vladimíra Mečiara. Václav Havel oznámil, že sa chce v blízkom čase jednoznačne vyjadriť k jeho prípadnej kandidatúre na post českého prezidenta. V súvislosti s poslednou rozlúčkou s Alexandrom Dubčekom vyjadril ľútosť nad tým, že na nej nezaznil český hlas, napriek tomu, že Alexander Dubček bol federálnym politikom a označil to za chybu. Čo sa týka budúcnosti Trnavskej univerzity, Václav Havel povedal. Trnavská univerzita je koncipována ako zajímavé učilište takového moderního typu, které by se mohlo stát jakýmsi centrem svobodomyslné inteligence na Slovensku. Domnívám se, že by pramálo pomohl slovenské společnosti ten, kdo by chtěl zabránit této univerzitě v její existenci. V týchto chvíľach je už Václav Havel v Maďarsku, kde sa má stretnúť s prezidentom Arpádom Göncom a premiérom Jozefom Antalom. Na včerejším zasedání nejvyššího orgánu Občanské demokratické unie republikového sněmu v Lučenci bylo přijato usnesení o ukončení činnosti strany. To však nebude účinnosti až poté, kdy bude potvrzeno vnitrostranickým referendem, které by se mělo uskutečnit nejpozději do 3 měsíců od zasedání rady. V dnešním pořadu Co týden dal reagoval na tuto skutečnost místopředseda ODU Ivan Mikloš. Končí istá éra, s kterou byla ODU aj bývala VPN spojená. To je éra spoločného štátu a prvej fázy transformácie spoločenskej a politickej v rámci tohto spoločného štátu. Ďalej treba povedať, že ODU, hlavne teda bývala VPN, ale čiastočne aj ODU, bola do istej miery stále spojená s istými necnosťami, nazvem to hnuťovej politiky alebo tzv. Nepolitickej politiky. Nedostatočnou jasnosťou a nedostatočnou principiálnosťou, napríklad čo sa týka aj orientácie z počiatku, ale to neskôr už tak nie, ale aj čo sa týka napríklad spolupráce a aktívne spojenia vlastne s komunistami, zase to sa týka najmä VPN, ale čiastočne potom aj ODU. Čiže ODU nesie so sebou jednoducho batoh problémov a dedičstva, ktoré zrejme znemožňujú, aby ODU sa stala bázou tej potrebnej strany, ktorú Slovensko určite bude potrebovať. A nyní už k informacím ze zahraničí. Agentura bosenských Srbů Srna dnes uvedla, že několik tisíc muslimů zahájilo ofenzívu proti srbským oddílům v oblasti města Bihaće na severozápadě země. Srbské ženy z oblasti údajně vyzvaly své muže, kteří uprchli před boji, aby se vrátili, jinak že budou na dosmrti vykázáni ze své vlasti. Z mnoha oblastí Bosny, včetně hlavního města Sarajeva, byly dnes hlášeny další prudké boje. Sarajevský rozhlas oznámil, že srbské jednotky zahájily mohutnou ofenzivu na město Gradačac, poslední muslimskou baštu v severní Bosně. Dobytím města by Srbové vytvořili pozemní koridor přes celé bosenské území.
Správa města vyzvala bosenskou vládu a také velitele jednotek OSN v Bosně generála Murilona, aby do Gradačace vyslali zahraniční pozorovatele. V hlavním městě Sarajevu začíná stále citelnější zima a noční teploty klesají na -5 stupňů. Město je bez dodávek vody, plynu a také elektřina je k dispozici jen s velkými výpadky. Ze Sarajeva byly dnes vypraveny 2 autobusové konvoje, které přepravily několik set uprchlíků do Bělehradu a Sarajeva. Této příležitosti odjet z těžce zkoušeného města využili především staří lidé, děti, těhotné ženy a další osoby, které se nepodílejí na bojových akcích. Konvoje měly ze Sarajeva vyjet už minulý týden, ale přeprava byla přerušena poté, co v pověstné aleji odstřelovačů, která vede k sarajevskému letišti, byl jeden řidič autobusu zabit. Podle zatím nepotvrzených zpráv je asi 2000 uprchlíků, včetně 45 zraněných, zablokováno v obci Karaula v centrální oblasti Bosny. Britští vojáci z jednotek OSN, kteří je doprovázejí, sdělili, že nebudou v cestě pokračovat, dokud nebudou mít absolutní jistotu, že se konvoj nedostane do palby. Nedaleko jihobulharského pohraničního města Petriče přetankovalo několik srbských cisternových vozů benzín a motorovou naftu z řeckých cisteren. Bulharští celní úředníci a mezinárodní pozorovatelé sledující dodržování embarga na dodávky zbraní a energetických surovin do Jugoslávie, tvořené dnes už jen Srbskem a Černou horou, jen bezmocně přihlíželi. Doklady, které mají řidiči srbských cisteren, jsou v pořádku a přestože je jasné, že benzín a nafta putují do Jugoslávie, žádné sankce nemohou být v Bulharsku uplatněny. Podle místních úřadů v Petriči denně přejíždějí bulharskou hranici vozy s více než 1000 tun ropných výrobků, které by oficiálně měly směřovat do Makedonie nebo Bosny. Izrael dnes zahájil stahování těžké vojenské techniky soustředěné v minulých dnech v nárazníkovém pásmu v jižním Libanonu. Tato izraelská demonstrace síly měla varovat především šiitskou organizaci Hizballah, která z jižního Libanonu ostřelovala raketami severní území Izraele. Podle libanonského ministra zahraničí však chtěl Izrael svou vojenskou přítomností přimět Libanon k odchodu z blízkovýchodních mírových jednání. Jak uvedl libanonský ministr, tato jednání skutečně uvázla na slepé uličce a posun k lepšímu se před nástupem Billa Clintona do funkce amerického prezidenta nedá očekávat. Egyptský prezident Hosni Mubarak jednal dnes v Káhře s izraelským ministrem zahraničních věcí Šimonem Peresem. Toto setkání by mohlo naznačit cestu ze slepé uličky, do níž se dostaly ve Washingtonu mírové rozhovory o Blízkém východě. Ačkoliv Egypt není přímým účastníkem těchto bilaterálních rozhovorů, jeho autorita jako zprostředkovatele je značná. Šimon Peres na tiskové konferenci v Káhiře prohlásil, že cílem Izraele i Egypta je přispět co nejvíce k řešení všech problémů a na pomoci budování nového Blízkého východu, kde budou mít všechny národy zaručena stejná práva. Zdůraznil, že jednání s Egyptem bylo v tomto směru velkým přínosem. Při sobotních bouřlivých oslavách 4. výročí vyhlášení palestinského státu Organizací pro osvobození Palestiny došlo na okupovaném území Gazy k novým srážkám mezi Palestinci a izraelskými vojáky. 6 mladých Palestinců bylo zraněno, jeden izraelský důstojník utržel několik bodných ran. Výbuchy násilí však nezabránily dalšímu pokračování rušných oslav s ohňostroji, kterých se účastnili tisíce Palestinců. Sudetoněmecké krajanské sdružení vyzvalo českou vládu k jednání u kulatého stolu, kde by se diskutovalo o problémech, které sudetští Němci považují ve vzájemných vztazích za otevřené. Vyplynulo to ze zasedání sudetoněmeckého parlamentu, které se o tomto víkendu uskutečnilo v Mnichově. Mluvčí sudetských Němců Franz Neubauer zde uvedl, že si neumí představit, aby někdo mohl mít z podobné upřímné rozpravy strach. Podle něj se zároveň musí bonská vláda zasazovat o to, aby se sudetoněmecká očekávání stala skutečností. Oddíly brandenburské policie posilněné o kolegou z dalších spolkových krajín a útvarou německé pohraničné stráže dnes zabránili zhromažděniu a pochodu neonacistů v Halbe. Okolie cintorína německých vojakov padlých v jednej z posledních bitiek o Berlín policia uzavrela zátarasmi. 1500 až 2000 mužov v pohotovosti kontrolovalo i osobné vozidla a vlakové súpravy. Napriek úradnému zákazu akcie podľa hovorcu berlínskej polície sa ultrapravicoví radikáli a skupiny skinheads pokúšali do Halbe dostať z rôznych častí SRN aj autobusmi. Už včera skíni v Halbe rušili pokoj vykrikovaním fašistických pozdravov a zdemolovali dve reštaurácie. V Halbe úrady nepovolili ani protidemonštráciu príslušníkov ľavicovej scény.
Spolková ministerka spravodlivosti včera oznámila, že je pripravený zákon zakazujúci používanie a verejnú prezentáciu neonacistických symbolov, líšiacich sa od fašistických väčšinou len nepatrne. Nejméně 10 mrtvých si zatím vyžádalo železniční neštěstí, ke kterému došlo dnes v 1:30 ráno u nádraží v dolnosaském městě Northeimu. Do rychlíku z Innsbrucku do Kodaně, jedoucího rychlostí 120 km v hodině, narazila protijedoucí lokomotiva nákladního vlaku, která předtím vykolejila a strhla sebou 10 vagónů. Záchranáři, kterých na místě pracuje téměř 500, už dopravili do okolních nemocnic 52 zraněných, z nichž je většina ve vážném stavu. Záchranné práce budou v Northeimu pokračovat nejméně do zítřka a dá se očekávat, že počet obětí není konečný. Američtí a evropští vyjednavači se příští týden znovu setkají s představiteli GATT, aby se pokusili odstranit hrozbu obchodní války mezi Spojenými státy a Evropským společenstvím. Na programu jednání bude opět především otázka dotovaných zemědělských produktů v Evropě, kterým americké farmy nemohou konkurovat. Podaří-li se vyjednavačům uzavřít dohodu o snížení těchto dotací, bude to znamenat důležitý krok na cestě k očekávaným reformám světového trhu. Informace o plánovaném rozpuštění ruského parlamentu a následném vyhlášení výjimečného stavu je hodnověrná a potvrdili ji dva spolehlivé zdroje ze státního vedení. V rozhovoru pro agenturu Interfax to dnes uvedl poslanec ruského parlamentu Yuna Andronov. K tomuto kroku by měl prezident Jelcin přistoupit 24. a 25. listopadu a aktivním pomocníkem by mu měl být především ministr obrany Pavel Gračov. Ten však podobná obvinění veřejně odmítl a označil je za hrubou provokaci a lež. V Litvě se dnes uskutečnilo druhé kolo parlamentních voleb, v němž voliči rozhodovali o obsazení zbývajících 61 křesel ve 141 členem Sejmu. I když předběžné výsledky budou známy až zítra, je zřejmé, že druhé kolo voleb mělo být příležitostí především pro pravicové hnutí Sajudis. Jehož členem je i předseda parlamentu Vytautas Landsbergis. Sajudis značně utrpěl v prvním kole voleb 25. října, kdy více než polovinu mandátů získala postkomunistická demokratická strana práce. Její vůdce Algirdas Brazauskas prosazuje především obnovení orientace Litvy na Rusko, protože jinak údajně nelze očekávat ozdravení litevské ekonomiky. V těsné blízkosti tádžického hlavního města Dušanbe jsou dnes hlášeny intenzivní boje mezi jednotkami věrnými nynějšímu vedení země a oddíly opoziční lidové fronty v čele s bývalým předsedou nejvyššího sovětu republiky Safaralim Kenžajevem. Tiskové středisko tádžického parlamentu však ujišťuje, že tato nová konfrontace by neměla ohrozit mimořádné zasedání parlamentu, které je na zítřek svoláno do severotádžického Chodžentu. Jan Pavel II. Dnes oznámil, že bude publikován nový katechismus římskokatolické církve. Před poutníky shromážděnými na náměstí svatého Petra v Římě papež řekl, že nový katechismus bude základním textem pro aktivitu celé církve a má zcela zásadní význam. Nauka církve je v díle vyložena na 630 stranách a bude zveřejněna 7. prosince po 7 letech práce. 4 mrtvé si vyžádali víkendové teroristické útoky v severním Irsku, kde se stupňuje nenávist mezi separatistickou irskou republikánskou armádou a probritskými skupinami loajalistů. Právě ti mají na svědomí noční útok na sásokovou kancelář v severním Belfastu, v níž loajalističtí extrémisté samopaly a granátem zabili 3 osoby a dalších 12 zranili. Akce byla podle anonymního telefonátu odvetou za včerejší pumový útok irské republikánské armády ve městě Coleraine. Poslední obětí víkendové vlny teroru se stal policista zastřelený na hlídce neznámým útočníkem v hrabství Fermenek. S pouty na rukou putoval na vancouverské letiště a odtud domů do Británie 54-letý britský historik David Irving, kterého imigrační úřad prohlásil za osobu v Kanadě nežádoucí. Důvodem nelibosti kanadských úřadů jsou především Irvingova tvrzení, za která byl už vloni odsouzen například v Německu, totiž že nacistickému holokaustu nepadlo za opět 600 milionů židů, ale pouhých 200 tisíc až 3 miliony lidí a že osvětimské plynové komory jsou poválečným dílem Poláků. Většina Kanaďanů rozhodnutí o deportaci revizionistického historika přijala se zadosti uštěněním, hrstka stoupenců ultrapravice se však přesto nezdržela výtržností. Je to historický den pro všechny lidi, jako jsem já, prohlásil Kate Meinhold, který se v minulých dnech mohl před očima celé Ameriky vrátit zpět na své místo u námořního letectva.
Profesi musel opustit před několika měsíci poté, co se v tisku přiznal ke své homosexualitě. Taková orientace není podle představ velitelského sboru slučitelná se ctí nosit uniformu, nicméně federální soudce, který Meinholdovo odvolání nakonec posuzoval, byl zcela opačného názoru. Přísná tradice zakazující homosexuálům službu v amerických ozbrojených silách tak pomalu bere za své a americká homosexuální komunita slaví další vítězství v boji za uznání svých práv. Nehoda dvou československých autobusů a československého kamionu, k níž došlo dnes po 2:30 ráno u obce Popovica, 30 km od bulharského města Plovdivu, si vyžádala 3 mrtvé a 8 zraněných. Mezi oběťmi je řidič kamionu a 2 cestující, jejíž jména už byla ohlášena Českému ministerstvu zdravotnictví. Ministr zdravotnictví Petr Lom dnes v podvečer odcestoval na místo neštěstí speciálem letecké záchranné služby. Na jeho palubě by měli být převezeni do Prahy ještě dnes ti zranění, jejíž zdravotní stav to dovolí. Nehodu podle všeho způsobil řidič kamionu, který za volantem usnul, vybočil do středu vozovky a postupně narazil do obou autobusů cestovní kanceláře Vitatur. V budově pražského Telekomu bylo o víkendu velice rušno. Zástupci odborů jednali s ředitelem Filipcem a všechno to zavinil jeden dokument. O jaký dokument se jedná? Jedná se o materiál, který předkládá Ministerstvo pro hospodářskou politiku a rozvoj do vlády na středeční jednání, kde se bude jednat o privatizaci telekomunikací České republiky a jedná se v tomto materiálu hlavně o prodej části kapitálu zahraničním partnerovi. Tento materiál podle informací, které máme, zpracovávalo část vedení SPT a část pracovníků ministerstva hospodářství a je v přímém rozporu se vším, co doposud bylo v telekomunikacích a privatizaci předloženo. A vzhledem k tomu, že s tímto materiálem jsem byl seznámený až od našich zaměstnanců, od odborářů, tak považuji celou záležitost za podvod, kterou tyto pracovníci, zpracovatelé připravují na pana ministra Dybu a na celou českou vládu. A co si o tom všem myslí odbory? No, k této problematice bych chtěl říct asi toliko, že si myslím, že se jedná opět o nás bez nás. Když jsme mluvili s panem Makovcem před 14 dněma na takovém rozšířeném fóru, kde nás seznámil s privatizačním projektem, mluvil jinak, než mluví materiály, které předložil do vlády. 3. října letošního roku informovali zástupci Ministerstva zemědělství a Pozemkového fondu České republiky vedoucí pracovníky státních statků o finanční pomoci, kterou jejich podnikům odsouhlasila Rada ekonomických ministrů. Česká vláda samotná vzala tuto intervenci na vědomí ve svém usnesení ze 14. října. Peníze byly určeny na přežití statků do privatizace a měly být uvolněny urychleně. Šlo o úvěr ve výši 2,5 miliardy korun, za který měl vybraným bankám pozemkový fond ručit státním zemědělským majetkem. Vám bylo slíbeno necelých 17 milionů, jestli se nepletu. Dostali jste z toho už něco? Do dnešního dne jsme bohužel nedostali žádné peníze. Máme s tím spojenou řadu potíží, protože nejsme schopni platit benzíně. Ta nám zastavila dodávku nafty. Takže je skutečně vážně ohrožen ten průběh podzimních prací. I když se snažíme hledat všelijaká řešení, bohužel ty dopady jsou i do mest pracovníků. Banky zkoumají pozemkový fond jako kteréhokoliv jiného klienta a zajímá je pouze to, zda záruky, které poskytuje, jsou ke krytí dostatečné. Díky zpožděné privatizaci zemědělského sektoru však pozemkový fond potřebnou hotovostí nedisponuje. Fond národního majetku mu ji poskytnout nemohl, neboť ze zákona smí dotovat pouze rozpočet. Zjistili jsme, že nám v té potřebné době naběhnou nějaké prostředky a proto v podstatě dnes uzavíráme dohodu nejdříve s Agrobankou, která prakticky od pondělí příštího týdne bude tyto prostředky uvolňovat. A my prostě podepisujeme garanci, že tyto peníze v dohodnutém termínu, to znamená to asi březen až červen, vrátíme. Státní statky se tedy své privatizace dožijí. Je ale pravděpodobné, že česká vláda mohla pro potřebné uvolnění 2,5 miliardy korun udělat víc, než ho pouze vzít na vědomí. To už bylo z dnešního deníku vše. Za celý realizační tým, který ho tento týden připravoval, vám děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek nedělního večera.